Ústecká zoo má za sebou první novoroční akci pro veřejnost. V sobotu 10. ledna si připomněla Mezinárodní den lachtanů, tuleňů a velryb. Stejně jako v loňském roce i letos pracovníci zoo pro návštěvníky připravili bohatý program, kterému vévodilo netradiční krmení tuleňů. Dnes měli návštěvníci výjimečnou možnost. Měli jsme netradiční krmení, kdy návštěvníci sami si mohli nakrmit naše tuleně, dostali ryby, pak jim je vlastně házeli do toho jejich bazénu. Lidem si myslím, že se to líbilo, i ty lachtany, pro ně to je zpestření toho, bylo to zase něco novýho pro ně, takže si myslím, že to bylo určitě zajímavý. Tulení jsou masožravci a živí se mořskými rybami. V zoo dostávají především makrely a sledě. Ošetřovatelé krmení pro tuleně nasolují. Oni si potřebují pročistit oční kanálky, tu sůl dostávají z těla ven přes oční kanálky, takže proto se nasolují ryby. To samé, když jsou v mořské vodě, tak se ty soli z těla taky zbavují přes ty oční kanálky. No. Kromě netradičního krmení tuleňů se návštěvníci v sobotu mohli zúčastnit také tuleního kvízu, za jehož správné vyplnění dostali i malou odměnu. Připravena byla také tvořivá dílna, v níž si zejména děti vyráběly lachtany a tuleně z moduritu. Milovníci zvířat určitě ocenili také možnost popovídat si se zoology o historii tuleního chovu v ústí. Akce se opravdu vydařila a tak není divu, že organizátoři už připravují další. Koncem února plánujeme jednu z tradičních akcí, je to Masopust Zoo. Návštěvníci se určitě budou moc na co těšit, plánujeme zatím průvod s maskami. Já si myslím, že bude se na co těšit. Stejně jako v loňském roce i na letošní rok Zoo plánuje akce se vstupem zdarma. Máme dvě stupné, jedno máme v letní sezóně, který stojí 120 korun až 60 korun a pro zimní sezónu máme menší stupné, pro dospělého 100 korun, pro děti 50 korun. Pak samozřejmě jsou akce, které jsou stupné třeba zdarma nebo jen poloviční stupné. Je to například šedrý den v zoologické zahradě, kde je vstupné úplně zdarma, takže samozřejmě odvíjí se to podle toho, jaká akce zrovna bude probíhat. V Ústecké zoo pracují také dobrovolníci. Věk některých vás možná překvapí. Práce tady v Ústecké zoologické zahradě mě začala loni, když jsem nastoupil do zoologického klubu, ale i tak jsem přesto pomáhal mnoho let předtím mým mamce třeba u Lachtanu nebo na exotáriu a tak. Vzniklo to u nás doma, protože můj táťka chová plazy, tak jsem se k němu přidal, takže se mě to taky rozrostlo, mám různý druhy, varany, trnorepy, krajity, heterodony, korálovky. A tak jsem se k tím tak zblížil. Takže nejradši mám na ústecký zoologický exotário, ale mám svou zoologickou rád. Dobrovolníci jsou pro ústeckou zoo nesmírně důležití. Pomáhají například při organizaci některých akcí nebo se sběrem listí a větviček na zimu pro listožravé primáty. Loni na konci léta dobrovolníci nazbírali více než 100 kg zelené hmoty, což zvířatům bez problémů vystačí až do jara. Více informací o dobrovolnictví v zoo najdete na www.zoologickýklub.cz.